A je to u konce. Končí Stardance. Stardance, otevřete! Ne, já už nechci! Otevřete! Tohle je prvek. Vemes. A. Ra. Ta. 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 Držím. Tak tři, dva, jedna. Tak nahoru. Dobrý. Víc jsem se vypružil. Nebo... Teď jsem se bála teď jsem šel dolů. No. Já musím jít. Oh, promiň! No, to bylo lepší. Jo, promiň! Ne, no, já se tady vždycky vyskočím. Tak jo, lachta. Dobrý. Jo, takhle, já si myslel, že bolí něco, tak? Čau. Jak se těšíš na poslední díl? Těším, bude to hezký, ten valčík si znovu zatančíme. No, budem tam mít 30 vteřin valčíku, což je tak úplně akorát. Dobré ráno z České televize. Běží tu Jessica Fletcherová, fantastické ráno. Verča, plná energie, nakupuje snídaní. A já tady mám bábovku a lipánka. Jak můžete vidět, tak... Už jsme rádi, že jsme živí, takhle to řeknu. Tak. A Verča bude tancovat v županu. Tak probíhá generálka. Tady můžete vidět, jak to vypadá vzadu. Čau, Martine. Čau, Kájo, jak se máš? Tak co, jaký je to návrat na taneční parket? Je to super, si myslím, že tančíme všichni zase společně, že se vidíme, že tady máme... Radky ruku. Ráďu. A ty, Kájo? Ty máš to pocit dnes? Je to super. Já si mnohem víc užívám to, že jako tančíme takhle krátkou ukázku, než tady tu hrůzu, co musí dělat ty finalisti. A stihnul jsi odpočinout? No já jako docela jo, ale měl jsi přesně pravdu, protože já jsem se Martina ptal týden potom, co tady přišli. Jestli jsi odpočinul a on říká, že mnohem víc unavený, než při té soutěži. Je to náročné, jak to tělo vypne, že je důležité vlastně furt sportovat. To je pravda. A jakmile z toho člověk vypadne, tak to tělo vypadne taky. Tak. Oni plánují afterparty, ale jsou v těch krásných robách, mají tam ten MacBook, je to působivé. Ty vado, teď jsem celá nervózní. Podívejte se tam. Pozdravte YouTube. Tohle je YouTube. Ahoj. Je to YouTube. To je nevěřitelné. Ale jak se to klepe. A to je Berča. Konečně to vidím. Ten mikrofon, já se tím klepe. Trošku se klepe. Já se vůbec neklepu. Vůbec nejsem nervózní z té krásy přede mnou. Je, a teď jsem ještě nervóznější teda. Já nechápu, že chodíš ještě. Ne, já už nechodím, Kájo. Ty už nechodíš. Já už předstírám, že chodím. Tebe tu opřeli o zrcadlo. Ano, totiž. Já už jsem tady opřenej a neházím ani svůj sín. No, úplně, Kuba, Kájo, je největší hrdina tady podle mě celý týhle soutěže. Fyzicky, Kuba prostě tady dokazuje, že zázraky přírody není jenom pořad jiný, ale že je to součástí Stardance v podstatě. Mějte se krásně. Ano. Jdeš hlava. Hrudní, břicho dovnitř a sem na zadní noze. A. Hlava. Hlava, padám. Ne. To přesně dělám takhle. Ne. Ne, nedělám. Hodně štěstí, zdraví. Skoro to ladilo. To je Adelka, která mě dělala účesy celou tuhle tu krásnou soutěž. Byl jeden hezčí než druhý. A pro mě je to teda velká inspirace, že se nějaký z nich možná pořídím. Da, už to vzniká. Jsem pekelník.
Jo. Takže nejšikovnější. Je, děkuju. Mirku, co ty tady vytváříš? Já se chystám na příští ročník, rozcvičuju se. Za 2 roky budu nasazený asi rovnou do 6. kola, co si. Tak se to dělá ve sportu. A jinak se snažím sehnat pro kamarády na památku z našeho pionýrského tábora, jak se to dělá na závěr vždycky, podpisy do památničky. A už jich máš dost? No nemám právě. Ne? Teď to byla to je Veronika. Okamžitě jdu ulovit. Ahoj. Čau. Musíme. Utíkejte, utíkejte. Že život je jako lískový oříšek čokolády. Nikdy nevíš, co ochutnáš. Je nás tu hodně dneska. Ještě Kuba. Ten tam jede zcela soustředěn. A my tady taky jedeme zcela soustředěně na Matoušovy oříšky. Zákoutí České televize. Ježiši Krist. Finálové páry tancujou dohromady 5 tanců, 4 samostatný a 1 společný, a to je podle mě teda úplně šílený. To, co podle mě spousta lidí nevidí, je to, že oni to musí ještě několikrát během toho dne nacvičovat. Čili včera, v pátek, na kamerových zkouškách, spoustu z těch tanců tancovali třeba 3x nebo 4x. A to je úlet. To je nejlepší věc na světě. Pracíky. Čokoládě. Kdo na to mohl přijít? No, večer jak vše. A má to jako, že to asi vzniklo tím, že nevím, jak bych to přirovnal, je to snaný a sladký. A přitom je to mega dobrý. Přitom je to dobrý, protože to je jako kdyby si si pod paždí rozmáčla jako včelu, vole. To je taky snaný a sladký. Čau, Geňo. Nazdar. A ten společný tanec? Společný tanec byl skvělý. Jo? To bylo skvělý. Představ se, že se dostaneš, že jdeš po ulici a dostaneš se do party takových třech bláznů, tyma. Který jako nějak čeču a strašně jako hejbou, tyvo, jako hejbou bokama a pak tam, ty tam jsi jako jedinej normální. Já to, já jsem v té porotě vlastně jako jedinej, by se dalo říct Čech. Ty tam máš Němku, Brňáka a Ostraváka. Že jsem tam vlastně jako jediný Čech. A odkud taháš ty přirovnání? To mě hrozně zajímalo. Nevím, jako... já jsem jediný, co jsem vlastně za svůj život Čech je Leporel o veliké řepě. To jsou takový ty knížky, ty rozkládací. Mm-hmm. Si kolem sebe Leporelu znám. Leporelu. Tak to jsem jako jediný vždycky čet, ale že z toho jako čerpám. No. Dobře, dobře. Já ti moc děkuji za vstup. To byl Geňa, připraven na finále, ze finále. Gratulace, Geňa. Gratulace. A tobě taky gratuluju. A dej si desítku. Dám si desítku. Tak. Tady stojí někdo. Víš, co to je? To je kamera. No. Take it slow in the snow. Tak to znamená Home Alone. Když sneží. Nebo i když nesneží. A tobě odešel hlas? Mi odešel hlas. Ztratil jsem ho, ale jako snad to najdu někde zás. A nemáš nějaký koncert teďka? Příští týden, párkrát. Tak držte to, nic se pamatce. Ale to bude dobrý. Vincentka. A ten birthday cake? Jo, birthday cake. Tady mám birthday cake. Tancujte, Velemre! To říkáme my jako přetančení, jo. Ale je to super, že to je bezlepkový. Můžeš ho jíst? Jo! Narvala ten prst. No, počkej, pojď. Moc děkuju za všechny ty... Máme tu Leoše Janáčka. Zdravím kamery. Čau Dominiku. Ahoj. Tak jaký to je být ve Stardance? Je to krásný, tady spolu s Kájou a je to úžasný. To bych moc nedělal, protože moje fan účty tě začnou teďka sledovat a pronásledovat a posílat ti spoustu zpráv. Ale můžu tady provařit to, co jsi mě říkal, že jsi... Co? Tady před nenápadným publikem. A je to co myslíme? Ano, ano. Já počkej, já nevím, co myslíte, co myslíte? Já jsem tady právě. Vítejte zpátky. Noblesa a elegance střih. V přímém přenosu. Střih. Dobře, tak tohle zrovna jsem neměl na mysli, ale vlastně už tak se k tomu ani nebudu vracet možná teďka, protože to nepřekonáme a stejně to tam nemůžu dát, takže já nevím, co s tímhle udělám. A co bylo za otázku? No, to mě taky zajímalo. Že jsi koukal na nějaký... Tvoje videa.
Mhm. Je to pravda? Na Simsy, ano. To je fantastický. To já už jsem si pomalu ani nepamatoval, že jsem nemocný týden, měl jsem angínu a koukal jsem na to od rána do večera. To z party se nám vyvinula oslava a teď s tou máme dokonce narozeninovou party. Vážení přátelé, já už vůbec nevím, kam tohle to dospěje. Nakonec tady budeme slavit pohřeb. Vylečilo mě to. Tak to mě velmi těší. Už ani nevím, jak dlouho. To už je hodně dlouho. 5 let třeba. Teďka budete moc sledovat vy jeho a Verču ve finále. Tak to bude taky uklidňující a léčivé a bude to krásné. Těším se na Hanu Hegerovou mimochodem. Protože tam netancuji skoro. Držíme palce. Děkuji za pozvání a vám moc děkuji, že jste poslouchali. Krásný den, Karel Kovář, Kovy byl naším dnešním hostem na Dvojce. Český rozhlas Dvojka. Ahoj, Teresko. Ahoj. Vítej před mou kamerou. Já jsem byl před tvým mikrofonem v blízkých setkáních na Dvojce. To a jsem slíbil jsi mi, že jednou budu ve tvém videu. A slíbil jsem. A to je ten moment. A teď to je ten moment. A já jsem županu nenamalovaná. A stejně ti to sluší. Já jsem se tě chtěl zeptat na jednu otázku. A jak se to u tebe dělá? Kouká se na tebe nebo kouká do té kamery? Kouká se tady na diváka. A nebo takhle, a nebo na diváka. Tady je to volný formát. Je to volný formát. Jaký to je po tolika letech? Stardance i finále celý, jaký jsou? Ale Stardance je vždycky velká dřina. Vždycky si myslím, že už jsem vycvičená a že to tak dáme a zase je to teda jako dobrý záhul. Jo. A Stardance je... Já jsem vlastně vždycky překvapená, že nějaký další ročník. Vždycky se s tím vnitřně loučím, protože nikdy nevím, co bude v životě. Jak se rozhodne okolí, jak se rozhodnu já, jak bude život půjde. Takže já vlastně každou tu věc dělám jako poprvé a naposledy v životě. Jsem nadšená, že je něco tak elegantního, jako je Stardance, něco tak smilujícího lidi, jak bude říkat Marek v závěru. Je to radost. Už to je dobré. Mango. Ne! Ale možná to... Takhle vznikají ty fantastické fotky, co pak vidíte na Instagramu. Ale ten dort je sakra dobrý. Full of mango and chocolate truffle and all around them yum do peachy. Taťánka Kovaříková, který vděčíme za překrásný kostýmy, který jsme tady měli. Mně se hrozně líbilo, že jsi to vždycky s náma konzultovala, co bychom tam chtěli mít, jakou barvu. A vždycky s nám vycházela vstříc. Ale vycházím z toho, že vlastně vy jste ty, kteří prostě jdou s tou kůži na trh a máte se v kostýmu cítit dobře. A já měla radost, že vám to sluší. A jaký bylo to stíhat teďka ty poslední kola? Obzvlášť. Ale bylo to náročný, ale prostě to k tomu patří. Že tady jo? Velký klobouk dolů, jak jste to všechno zvládali. Ale já děkuju. To je velká jízda. Závidíš? Závidím a říkám si, že by to mohlo být zajímavý na hlavě. Že by se takhle protáhlo tím, ten co? To víš, ozdobička takhle. No a je to hotový. No. Ahoj Zdeňku. Ahoj. Vítej na YouTube. Ano. Tímto oficiálně. To jsem já musím sklonit se hluboce před tím Instagramovým příspěvkem, který jsi přidával. To bylo to byla fantastická práce. Jo, to mi pomohla moje manželka s tím. Tam jsem absolutně jako roast, tam byl fantasticky odvedený, opravdu perfektní po všech to směrech. To jsem rád, takže doufám, že v tom budu pokračovat. Jaký to je dělat Stardance takhle dlouho? Pořád jo. V tom nacházíš to, co hledáš? No jo, je to obrovská show a hlavně pořád potkáváš nové lidi a jako atmosféra je tu skvělá, takže já si to vždycky strašně moc užívám a je mi líto, že už to zase končí. A jak ty jsi to užíval? Já jsem si to užíval moc mě to bavilo a vlastně až ke konci ty tance opravdu jsem už měl tak nastavený, že opravdu už jsem se tam chodil hlavně užít a no, tak to je bylo to dobrý. To je to nejlepší. No. Já jsem hrozně rád, že jsi tady byl, že jsem tě poznal, budu tě sledovat. Děkuji, no já tebe taky myslím si, že zase příště na televizních obrazovkách si myslím, že tě určitě spatříme. Ahoj. Ahoj. Míšo, čau Míšo. Míša je další z nedělných součástí týmu Stardance. Stará se o to, aby všichni byli ve správný čas na správném místě. A docela jí to jde, protože se nikdy nestalo, že by tam někdo nepřišel, ne? To je pravda, ale protože jsi strašně disciplinovaný. Jsme disciplinovaní, nám nic jiného. Abych nezačal mluvit německy tady, pozor na mě. Prosím. Nora včera přinesla 70 knížek, to bylo, že jo, asi. 65. Který si a dneska sehnala... 66. No. Ale Nora je sehnala pro matky samoživitelky. Část knížek dostali holky zadarmo pro svoje děti a část se slevou. A napadlo mě to proto, že ta knížka je bestseller. Byl dotisk, to víš sám. Byl dotisk, no teďka. Albatros mi dokonce řekli, že nemají ve skladu ani jednu, že rychle dotiskovali tu pohádku. Tak já jsem nafasovala čerstvý dotisk a už běží k holkám. No, podepsaný každopádně Karlem. Díky za to, že to děláš pro ty děcka i pro ty mámy. Je to super.
Tak jsem tu s Ondrou. To Čau. Ondra upřímně pro mě jedno z nejkrásnějších překvapení stárnes. To skvělej chlap. Jak moc se tanec jiný než zpívání? Já myslím, že úplně. Ale jako jsou tam nějaký styční body. Třeba já jsem jako naopak si tím zpíváním hodně pomáhal, abych si zapamatoval jednotlivé části choreografií, jo. Že jsem jako se vlastně musel všechny písničky nejdřív naučit, a že jsem se jako zpíval a chodil jsem prostě na ty jednotlivé slova. Máš za sebou velký koncert ve Foru Karný, tam se dělal sambu. K tomu ne, obojímu rumbu. No, tak doufám, že už ti to příště vyjde do té O2 arény, co budeme dělat za rok. Ne. No, ano. Hezky, 30. ledna 2021, tak doufám, tam už budeš. No tak tam budu. Tam budu v první řadě s transparentem, ať je rumba. A mám tu sebou i, oni to milujou, když jsem tak říká, nová média, jupi! Tada! Já už jsem do gala hozenej tady, jsem furt chodil tady v takovej zmačkanej celý. No a takhle se z šatny prochází teda různými temnými uličkami. A projdete... Ti, kteří dnes nemusí podávat žádné závratné výkony, neboli my. Jsem si dala jako druhý chod po večeři. Já jsem si dal po štrudlu právě, ještě štrudlu. Tohle je takzvaná Matoušova krabička. Která je bezedná. To je bezedná, ano. Protože si ji pravidelně doplňujeme vodní ze šatny. Tady, ale už pozor. To vypadá... Naposledy pokřik! Naposledy pokřik! Prodloužená ruka. Kávy! Sluníčko se nám už chystá spát, smusí pápá dát. Skvělý záběr,